tak tahle výstava dala úplně nejvíc práce v dějinách Art 332. Protože já bych to ani nespočet na hodiny, ale jako bylo to nespočetně hodin. Nespočetně hodin. Víš, co znamená nespočetně? Ne. Že to nespočítáš. Já jsem se teď úplně navnímala. Jako sebe. Já jsem se navnímávala, že? Teď mě, no, ne, ale teď mě, jsem rozhodoval signál, se chci říct, no. Já jsem se teď normálně jako sebe navnímávala. Já normálně mě úplně probleskávaly tyhle takový ty momenty jako tady toho všeho. Jsme se o tom bavili a já si pamatuju, jak jsem ti to řekla a jak ty jsi řekl, tyjo, to je super. A pak jsi říkal, no jak to uděláme? Protože vždycky jako, ty říkáš, nejdůležitější je nápad, ale já říkám, stejně tak důležitá je realizace. No, tak jako obojí. Hele, máš spoustu věcí na světě, které jsou hezky jenom tou realizací. Vlastně nemají jako nic navíc, ale prostě se ti líbí pro to, jak jsou zpracovaný. A pak jsou věci, které mají jenom nápad, ale už se ti jako nelíbí, jak jsou zpracovaný. No, on taky je někdy nápad, který je třeba úplně světový, který je skvělý. Ale všimni si, že když je to i třeba v nějaké literatuře nebo to, tak jako se ti vyplácá do půlky a nemá poentu. Ono totiž kolikrát to bývá tak, že někdo jako ustrne u strašně dobrýho nápadu, ale víš, on vymizí, on jakoby vyšumí, ten nápad je dobrý, ale není vygradovaný. Jo, a tady mi přijde, že teda ty jsi to vygradoval. Jo, takže my to bereme tak, že já jsem, nechci se teda úplně chvástat, ale jako já se někdy se vedle něho cítím jako takový trošičku vizionář. A ty jsi ten úplně geniální vývojář. Jo, že já bych neměla třeba nějakou takovou tu bláznivou myšlenku. Ty jsi vizionářka, ne vizionář. Vizionářka. Ale mám někdy jako takový ten pocit, protože vždycky, když si říkám, to je prostě, tohle by bylo krásný. A znám spoustu lidí, kterým kdyby něco takového řekla, tak řeknou, a to je náročný, nebo to není možný, nebo ty to nikdy neřekneš, ty se vždycky po to pokusíš. Čím je to složitější, čím je to náročnější, tak mně vždycky přijde, že ty máš strašnou chuť jako to zkusit. Začít na tom dělat. Já ti řeknu, co mě na tom baví tady, protože mi to samo navedlo zase k tomu, aby ta kolekce byla úplně jiná. Protože nikdy nechci dělat kolekci stejně, jako byla předtím. Aby ty obrazy vypadaly stejně. Co se týče adjustace, zpracování na to, vždycky tam bude ten rukopis, jak ty říkáš, jo. Ale jako nikdy nechci, protože mě by to nebavilo. Kdybych udělal kolekci 20 obrazů a pak by dělal další výstavu a dělal bych je úplně stejně. Trošku jinak, jako tak by mě to nebavilo. Musím se v tom máchat, takže jako tady jsem se v tom máchal dost, ale mám z toho mám velkou radost. A strašně se těším, až fakt to uvidíte. A tentokrát to nebude i taková klasická vernisáž, protože právě na té vernisáži nebude to, že máme tady novou kolekci. Pardon. Zahájíme výstavu? Ne. My právě na té vernisáži řekneme celý obsah tady toho, který zase samozřejmě tajíme, ale řekneme to nejdůležitější. A já se třeba osobně těším, jako dívat se na ty lidi a vidět tu reakci. V tu chvíli, kdy mi řekneme, co tahle výstava... Co umí ta výstava? Umí, přesně, ty jsi mi vzal to slovo, ty jsi mi chtěla říct umí. Co umí? Co ty obrazy umí? A já když jsem to teď zjistila, když jsme to nainstalovali, a teď jsme to tady jako tak... Že to funguje, že všechno. Jo. To funguje tak, jak má. Je to neuvěřitelné. Je to fakt krásný, já jsem strašně na tebe pyšná, že jsi to dokázal. Já jsem na tebe pyšnej, že... A to by si dělala zase pyšná princezna. já jsem pyšná, psal hrdá princezna. Rozvíjí se poupátko, nejmilejší z květu. A to mě vždycky stalo, že tam je to slovo nejmilejší. To bylo nejkrásnější, no? Právě nejmilejší. Já jsem myslel, že je tam nejkrásnější, no. A pak jsem zjistil, že tam je nejmilejší. To mě rozvadí jako. Tak mohli jsme duet dát nějaký, nějakou píseň. Počkej, my jsme mohli to... takhle, když se nám to povede, tak to tam teď necháme. A když to bude blbý, tak to vystřihneme. Ale my máme leta. Počkej, to tam necháme. My máme leta. Jednu píseň, které říkáme automobilová píseň. Vždycky se dostaneme do jedné části, on neví, ale přitom ví. Do jedné části, kdy ty začneš být sprostej. Jo, protože to nejde. Tak to zkusíme. Znám jednu starou zahradu, kde hedvábná je tráva. Má vrátka na pět západů a mně se o ní zdává. Tam žije krásná princezna, má opálenou pleť. Jen já vím, jak je líbezná, tak neblázni a seď. A jdem. Daj.
Na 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 Jo. Jo, tam to nebyl svobodný. Aby to byl Hammer. Hammer. Ale já ze zájem ten průdušek nemůžu vydat tak vysoký hlásky. Tak. Pan Homola to zaspívá při nejlepším odnosem. Ještě to pohádáme. Přesně. Takže máme. Takže máme. A teď bych to střihnul. A uděláme takovou tu svěžnou pozvánku pro ty, kteří nechtějí vysadávat do telefonu. Jo? Jo, to byla ta svěžná?